Milí šestáci, vítejte na dnešní hodině, nebo spíš lekci základů informatiky, takto po internetu, když se nevidíme teď ve škole. Budeme pokračovat v naší prezentaci, ale věří se vás chci zeptat, jak se vám daří. A já vám tuto otázku pak dám do učebny Google, ukážu vám, jak na ní odpovíte. To až pak na konci tohoto videa. Takže k té prezentaci. Začali jsme tvořit prezentaci o zvířeti takové, které jste měli už v referátu, abyste viděli rozdíl mezi referátem a prezentací. A co byste zatím v té prezentaci všechno měli mít? Na úvodním snímku máte mít název, takový ten nadpis, a máte tam mít jméno, příjmení, školu, třídu a že jsme začali tvořit prezentaci v březnu letošního roku. Na druhém snímku zatím nemusíte mít nic než nadpis, obsah prezentace. Další snímek, výskyt, kde to vaše zvíře žije. Já tam mám slona, tak mám, kde slon žije. Vy tam máte třeba, kde veverka žije, anebo další jiná zvířata, ta, co jste si vybrali. Měli byste tam mít ale všichni mapu, jako obrázek, napsané místo, kde to zvíře žije, na kterém kontinentu, na kterém území se vyskytuje. A minule jsme si tam vložili šipku a tu dneska budeme potřebovat. Pak byste tam měli mít další snímek s rozměry, na kterém jsme si minule vytvořili tabulku. A koukala jsem se na ty vaše prezentace a většina z vás tam tabulku máte, takže to je paráda, že zvládáte. Další snímek, na kterém jsme už pracovali, je potrava. Čím se to vaše zvíře živí? Co asi tak jí? A máte tam mít heslovitě s odrážkama, jenom stručně napsané, čím se živí a vložený obrázek. Pak jsou další snímky, zajímavosti, tam zatím máme jenom nadpis. Další zajímavosti to tam já asi myslím navíc. Společenský život a rozmnožování, můj obrázek, to pak bude obrázek, který nakreslíte v malování, ale to až později, jak vám vyjde čas, a pak ho tam vložíme. Už víte o tom vašem zvířeti více, tam pak budeme dávat různé odkazy a my se naučíme, jak se ty odkazy dělají, to se budeme učit později. A zdroje obrázku a informací, tam už byste něco mít vyplněného měli, protože pokud tam máte nějaký obrázek, tak byste tady už měli mít uvedený, že na snímku na úvodní straně nebo na snímku druhém, kde je výskyt, tak třeba ta mapa, tak tam mít uvedený odkaz, odkud jste ten obrázek vzali a jak se ten odkaz tam dává, kde se ten odkaz vlastně vezme, to už jsme si ukazovali dřív. A dnes si ukážem, jak se vytvoří přechod mezi snímky. A uvidíte taky, co to vlastně je takový ten přechod. My, když pustíme prezentaci, tady nahoře je tlačítko spustit. Můžeme ji pustit od úvodního snímku nebo pak od nějakého dalšího. Tak klikneme na spustit. Chvilku to bude trvat. A teď se nám ta prezentace pustila. A můžeme překlikávat šipkama dopředu, anebo třeba stačí klikat myší, tak já teď zmáčknu šipku doprava a jdem dopředu. Tak tady to je ta prezentace, ten přechod. Přechod na další snímek, že najednou se tam ten další snímek nějak objeví, buď se to může prolínat, nebo takhle se tam otočí. Teď tady jsem měla animaci na ještě šipku, to si ukážem potom. Takže to jsou přechody mezi snímky. Když chci tu prezentaci, jak byla spuštěná, chci zastavit, tak zmáčknu Escape. A ona se přestane ukazovat ta prezentace a zase vidím tady to rozložení se snímky a můžu tvořit dál. Tak jak se takový přechod vlastně vytvoří? A já koukám, že tady jsem si asi zavřela tu prezentaci bez těch animací, tak si ji otevřu, protože tady v té už jsem měla hotovou. Takže jak se ten přechod vytvoří? Tady máte tlačítko přechod. Tady v těch místech, jestli vidíte, kde hýbu tím kurzorem, tak je tam tlačítko přechod. Zmáčknu na tlačítko přechod
a můžu si vybrat, jaký přechod chci a u jakých snímků. Můžu si použít, že třeba se budou prolínat. Můžu si je hnedka přehrát, ty přechody, jak asi vypadají, jestli se mě to vůbec bude líbit. Takhle to je prolínání. Tak musím zastavit nejdřív to přehrávání té animace. Můžu třeba překlopit a zase to můžu přehrát, jak to bude vypadat. Takhle se tam objeví, že se jakoby překlopí. Když tam budu chtít dát ten, co tam byl předtím, jak jsem vám ukazovala poprvé, tak to byla krychle. Tak tam dám krychli, můžu si ji zkusit přehrát a vidím, co dělá krychle. Takže vaším úkolem bude, abyste si vybrali nějaký snímek, nějaký přechod, který se vám bude líbit. Tady z těch přechodů, co tady jsou v nabídce. Já tam teď nechám třeba tu krychli. A co je důležité u prezentace? Určitě by se vám líbilo, kdyby každý snímek přiběhl jinak. Jeden se tam bude prolínat, přiběhne pomalu, další se tam objeví, že se to otočí. Ale je lepší u té prezentace mít nastavené, aby byl u všech snímků ten přechod stejný. Takže dáme použít u všech snímků. A teď už máme u všech snímků nastavený přechod. Jediné, co je dobré, tady vidíte, že tam jsou přechody. Tady nalevo. Nalevo vidíme, že je tam nastavený přechod na další snímek. Není dobré dávat přechod hned k prvnímu snímku, takže kliknu na první snímek a tady u toho snímku ho zruším. No, tam mám použít u všech snímků a já tam dám, že nechci žádný. U toho prvního, že nechci žádný. Takže kliknu tady na tu šipečku a nechci žádný. Jen u toho prvního snímku. A už tady vidím, že u prvního snímku se mi neukazuje, že by tam byl nastavený přechod. A teď si můžeme tu prezentaci spustit celou od začátku. Co to vlastně bude dělat? Takže klikneme na spustit. První snímek se objevil tak, jak je. A další snímky se nám objeví s tím nastaveným přechodem, tak, jak jsme to měli nastavené. Já z toho zase uteču escapem. Takže to jsou přechody. Tak co, jak se vám daří? Můžete se to teďka vyzkoušet, zastavit to video a vyzkoušet si, jak se nastaví přechod. No a dál si ukážem, jak se nastaví animace u té šipky. Takže já když tady kliknu na tu šipku a budu chtít, aby ta šipka tam jen tak neležela na tom obrázku, ale aby tam nějak přiběhla ta šipka, aby se to zvýraznilo, že tam teď ukazuju na to místo, kde ti sloni žijí, kde se vyskytují. Tak označím tu šipku, kliknu na ní a hned se kolem ní ukážou čtverečky, prostě je označená. S tím jsme si pohráli už minule a viděla jsem, že se vám dařilo šipky vkládat i otáčet, takže víte, co to znamená označit šipku. Šipku mám označenou, kliknu na ní pravým tlačítkem, na tu šipku kliknu pravým tlačítkem a vyberu možnost animovat. A ukáže se mi tady, ukážou se mi různé možnosti animace objektu, jak má ta šipka přiběhnout, je tam třeba plynule zesílit, nebo přísun zprava, na tom vám to třeba ukážu, že to bude hezky vidět, přísun zprava. Necháme tam teďka zatím pořád všude pokliknutí. Zatím nebudeme dělat automatické nějaké přehrávání prezentace. Budeme klikat myší nebo klikat šipkou nebo klávesou. Takže nechám pokliknutí. A tady si můžu nastavit ještě, jak rychle se mi tam ta šipka objeví. Co to udělá? Já když dám přehrát, jo, teď tam máme ten přechod, tak kliknu a šipka tam rychle přiběhla. Když budu chtít, aby neběhala tak rychle, no tak si tady nastavím, že má třeba přiběhnout pomalejc, jenom středně. Dám si přehrát. A ta šipka tam přiběhne pomalejc. Vidíte ten rozdíl? Když tam bylo, tady se dá nastavit, jestli má přiběhnout rychle, teda musím zastavit to přehrávání. Takže tady si nastavím, jestli má přiběhnout rychle, nebo středně, nebo pomalu, tady vpravo. Na obrazovce. Vpravo je to vidět, to tlačítko. Takže ještě jednou. Na šipku jsme klikli pravým tlačítkem, označili.
Klikli na ní pravým tlačítkem, dali animovat. Tady se nám vpravo ukázala animace objektu. Já, že jsem na ní klikla teď po druhé, tak se mi tam přidala ještě jednou a já ji tam přece nechci mít dvakrát, tak já tu jednu zruším, normálně tady smazat, hodím ji do koše. Takže mám tam šipku, mám na ní nastavený přísun zprava, můžu nastavit třeba i jinak, že se může plynule zesílit, pokliknutí středně rychle a když si to přehraju, tak uvidím, co to udělá. Tak ta šipka se tam takhle objevila. Takže to bylo teď plynulé zesílení. Můžete si vyzkoušet různé možnosti té animace. A tak to můžete animovat nejenom ty šipky, nejenom ty tvary, ale můžete animovat třeba i text nebo obrázek. Může i obrázek přiběhnout. Ale zase je dobré, aby tam neběhalo všechno. Nechat tam něco, co tam bude na tom snímku hned na začátku. Takže když dám třeba snímek potrava, tak třeba si tam můžu dát animaci toho textu, že si nastavím animovat a že ten text, tady je vidět, co mám označené, že ten text se má přiblížit zprava, pokliknutí a třeba po odstavečcích, po jednotlivých odstavečcích, že tam nepřiběhne celý najednou a dám si to přehrát. Kliknu myší, objeví se, že je to bíložravec. Kliknu ještě jednou, objeví se, že jí trávu. Kliknu ještě jednou, no, že se živí listím. A taky kořínky. A taky nějakým ovocem. Takže to je animace objektů. Tak já myslím, že pro dnešek nám tady to bude úplně stačit, když si nastavíte přechod a když si nastavíte animaci, aspoň u té šipky, nebo třeba pak to můžete využít u nějakých dalších objektů tam dál, třeba u nějakého obrázku. Byla bych ráda, kdybyste mi napsali, jak se vám daří plnit ty úkoly, jak zvládáte podle těch pokynů, co máte na webu, tu prezentaci tvořit. Prostě jak vám to jde, co vám nejde, co vám zabere třeba hodně moc času, anebo že třeba vám to jde. Takže kam mi to napíšete, tentokrát ne do mailu, nechci, abyste mi odpovídali mailem. Tentokrát mi to napíšete do učebny Google. A nebojte, není to nic těžkého, možná už jste v ní pracovali, nevím. Do mailu vám přijde pozvánka z učebny Google, že se máte zapsat do kurzu Základy informatiky. Tak prostě potvrdíte zapsat se. Tím se zapíšete do kurzu Základy informatiky. A v zápěti vám přijde ještě další mail, ve kterém bude odkaz přímo tady do té učebny, tady k té otázce. Nebude tam napsané, tady bude otázka. Bude tam přímo ta konkrétní otázka, na kterou mi pak odpovíte. Takže tam bude třeba, jak se ti daří pracovat na prezentaci. A vy mi napište, tady vpravo, vedle, je políčko pro odpověď, tak kliknete do toho okénka pro odpověď, napište odpověď. Daří se mi dobře, nebo dařilo se mi dobře, všechno zvládám, anebo třeba nejde mi tohle, nerozumím tam tomu, tak mi to tam napište. Nemusíte psát nic dlouhého, stačí to napsat stručně. A dát tak, jak dovedete. A dáte odevzdat. Případně semka ještě můžete připsat komentář, jak se vám daří teďka být doma, když se nechodí do školy, jak se vám daří celkově nejenom informatika. A dáte odevzdat, v tu chvíli se ta odpověď uloží a já ji pak uvidím. Takže budu ráda, když mi odpovíte. No a já se na vás budu těšit zase příště. Tak ať se vám daří a mějte se hezky. A ať hlavně ať jste zdraví a nashledanou za 2 týdny.